Não acho? Nemáš, ano. Myslím, že teď vzniká momentálně konkurence Aleši Bejrovi, teda jako jo. S tím mojou skřekama. O ty moje číslíčko, psychopatické. Co si o tom myslíš? Davidku, jestli to neznormalizuješ, budeme psát recepty si. Budeme vypisovat recepty si. A budeme tě léčit. Že jo, matematiko? Aha. Jsi udělal takový pazvuk, jak to děláš ten zvuk? Já ne, lásko, to je láska. Já prý jsem matematická kráska, matematický vetřelec. A to já jsem umělec. Matiko, já mám tě rada, je před tebou velká řada. Než matika řekne ano, to bude ještě Davide drámo. A nezapomeň se popít po mlíce. Když nemůžeš, tak si nejvíc tady chtěl zaspěl lípec. Slovo nejde, neexistuje. Je. Jo, on to je dobrý marketing, přátelé. My děláme marketing, jasně, Aleši Bejrovi. Momentálně jsme probírali hlášky jeho herců. Ty jsou nejlepší. A. Vino, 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 lamine. Vino, lamine, haty, haty, ne. A, nemám nic, hajde. Ale rozbíjej toho světílečko. O ty moje sklíčko, co si o to myslíš? O ty můj zhoučený matematik sekundární krovnic, co si o to myslíš? Ten nádherný Davide. To rozumíš? Kdo ví, jak to je? Ty víš, že Davidku, že to ta věta, kdo ví, jak to je, by spoli vždycky rozdráží. Jste mi tam zapomněla ty Drážďany. Já vím, pojedeš o Drážďan. Jo. A sám jako toho mít, co? Fertlájs! Jestli tu matiku neuděláš, tak neuvidíš tonoucí se Drážďany na pouzdě řeště. Jmenuji se Antonín Mlčo a učím ve sběru léčivých inspektorů na tonoucím hřišti. Letos vybudujeme taneční kroužek Národního výboru v Drážďané. Tom nám velice vychází vstříc zdejší devítiletá strážnice Lidlová. A budou zachraňovat EF Mlčocha. Schön von groß nach klein. Und bevor du bei der Rechenarbeit auf der Strecke bleibst, denk dran, dass du gleiche Exponenten untereinander schreibst. Beachtest du beim Subtrahieren jetzt auch... Du weißt doch, dass du dich ja kurz vor der Zeit... Ja, sie da würde mir sagen, dass du so ein paar Rubitz. Ja, sie sagt, du doch, sie da wäre schon die Borečkovi, die brauchen wir nicht in der Czerny. Asi o prázdninách pojedeme do Pardubic, uvidíme to na vlastní oči, ten brajdl. Ex. No exnu z toho já za chvíli z tebe. No, ale chci to vysvětlo, Davide, je to strašně jednoduchý. Tuto nezbyl udělat na učitele matematiky. Prý pan učiteli. Jak to je? Drbaček by nebyl? Nemáš vajnos? Nakupovat, připomeň mi červenou papriku. Červená růžičko, proč se nerozvíjí? Já nepotřebuji růžičku, já potřebuji papriku na vaření. Čroda sukínka. Ado. Studentská Halenka, ta je tu zetenka. A pak spadla do rybníka. Mě napadlo ta další kravina močila, konopí močila, že pchají to do toho skočila. Kolotoun.
není. A to ještě nebude si nevšet, co mi napadlo ještě teď. Pokryj oči na pol noči. A ten, co ten páchil na ní, hned mu dala bez váhání. Přitom, když se z rande ulil, přistihla ho, jak se tulil, no. A tak to jemu napsala. Podívej. Sně miláčku k srdci nepřirost, já ti vidím půl a mám tě víc než dost. To je tím, že jste mladý květ, jen tak pro radost, ctivě utrhnul a zničil mou mladost. Louka zelená, neposečená, na té louce jen já jsem byla tvá. Aspoň kdo nemůže tvrdit, že nevedu tu naší mladou populaci k hudbě. No ale to jsou hity, Davide. To jsou hity. Dej si tam tu matiku. Davidku, ty jsi dneska naštvat, viď? Ale nechci. Ale daří se ti to. Ale nedaří. Víš, kde máš ty svoje funkce šítací, ty jsou tady dle u počítače. Ne tady. Je tady, je to větovská kvalita. Je to to kaufa, to to čínská pojemka. Ano. Ta tematika je v akci, dám slevu, sluší, sedí ti to, je to výborný. A barva zpísečná zmije, sluší, dám slevu. Sedne, pane, sedí. Jumban? Ban ju, jumban i džan. Já ti džan sedí na prdela, tam si to hrozit, sám tam ti džan. Tam ti tam sedí na prdela, makej tam. Nerozumím po česky, nerozumím česky, nerozumím. Nebudeš sleva, nerozumím česky. Chtěl jsem zavřít okno? Oni šli napřed právě. A to jsem říkal, on to neví, že jste za mnou podat. Já jsem si to dělal. Tak šli s Davidem šli napřed, no a já to budu překvapit. A to jsem tady jde pozavíral, no to zase ukládá. Je, toho je. Ještě si zjíš šaty? Kahoty. Kam je to ta šarka dala? Jo. Já jsem to měl tady někdo připravit. Jenom to najít. Sleknu takhle, prčic. Už to vidím. Je to, oni to je buštu včera. On to se to bude ještě... A je, to se tam brýlema. Zabrhl asi ne. Asi tak. Je, já svůj přátel se někdyž pekáčky od čereška. Tak je nádherně voní. Je paráda. Tak. Ještě se zmusil fitičku. Tak, kompík běží. To mám. Kompíček ukládá. To v pořádku. Tak. Já to vezmu klíčky. Dneska bolí. Přátelé, to je magorárna. Tak, klíčinky. A půjdeme zamknout domek. A budeme za nima. Tak, takže musíme ven. Ještě to zkouknu jednou. Elektrika vypnutá, to víš, musíš dělat tak kompletní trackery. To je všechno vypnutý. Jenom Artur. Okno je zavřený. Tady je okno zavřený. Teď se tam to zavírá, počítač běží. Jo. No, takže já jsem kompletní. Já můžu jít. Tak. Šup sem. Tak. Jdeme dál. Tuto sem. Hopla. Kličky. Teď to musím přehodit, malý moment. Víš, já to levo otočím, takže musím se přehodit. Tak. Tak toto. Kličenky. A. Půjdeme za nima. Všichni jsme tady v tom rádka. To jsou malé věci, to jsou takový... Když mi furt padají ty trenýrky, jak jsem zhubnul, tak to už jsou i ty trenýrky, co jsem měl kdysi, že o 19, jo, ale... Tady jsem. Tak. 4 očka, běží na útěk. Já půjdu sekat pro toho lesa. Jo, budu koukat. Já jsem říkal, já se půjdu lehnout, já se na to vykašlu. A teď nějak cítím, že... Teď to dál, tak. Jsem se říct. Když pacíš to, protože mám ten duralový, ho vždycky beru sebou z auta,
protože... To vysvětlím, jdu na cestky, budu něco opajdem. Jdeš to. Henku, jsem ztracený. Tak. A jdeme se dostat do vrátek. Kvůli hrátek. Hrátky, vrátky. Vrátka, vrátečka. Co? Člověka, se... Tak, položit klíčky. Do... Já jsem na kapse. Takže do kalhot. Tak. A půjdeme se na ně podívat. Na ně. Tady jste na zbraně, půjdeme na ně. Tak. Jo, to je ta úprava ty švestky. Takže se dneska musím podívat, jestli ještě je odvoz, nebezpečňák. Kdy vlastně je, protože jsme se dohodovali doma. Asi 5 nebo 6 měsíc. Tak na to půjdu mrknout. Aha. Krátky opátky, ženávce. A pak ukládám z jedné místo. Takže to dáme dneska. A jinak je nádherně, je teplo. Ale ono v noci pršelo tady. A teď je nádherně. Takže se půjdu vydrapat nahoru. Na lesík, na chatky. No ale, co bych smrděl doma. Počítač dělat nemusím. Já se ukládat sám. Můžu dělat komp, ani náhodou. Bych byl taková pěkná loď. Tak, tak mě čeká, přátelé. Protože já nedá ten do lesa, to ten krpá nahoru. Tak se jdeme drapnout. Veškábel, tady se ti vždycky odmění nádherný pohled na Kuňovice. Já ho miluji, teď se na ní můžu podívat i ty. Víš, to je jenom ploty. Ale místečko, ze kterého to je nádherně vidět. Byla paráda, veď? A to tady mám rád. No a teď se chtěl jsem dojít kus k lesu. Jo, tuto, to ještě není les. Ne, tu je jenom horní Věšňovka a skále. Tuto není vůbec les, přátelé. Ten je tady vzadu. To se šel jsem dostat k rybníku a chatkám. Jo, to vůbec. To je zaprvé začátek. To je stará Švěšňová alej. Jo, takže tu tady jsem musel dostat k rybníku. To je ještě kus. Ale když jsi chytrej, neboli clever, tak tady nejde vždycky houby. Když rostou, teď prostě kulový. Tak já se půl. Couhra ti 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 ti. Jo, je to nádhera. Hlavně hluždím fialky. Yeah! Krutký téhle, je to nádhera. To tu krásný. Já vím, že nejsem na sentiment, mě moc zní rozvyklej. Ale vždycky dojímám na tím, že vidím, jak jsme tady krátkou dobu my lidi. 70, 80 do 100 let. Já ten krásný dub, který už tady pamatuje, tohle tepeště mou chvilku. Ten už znal ty vole Masaryka. Možná ještě pamatuje Metternicha. A je to kousek nad barákem, vždycky říkal, hele, nemůže povídat. Starec. A jsou o němi svědci doby. Je z Davide hod. Jsou ty pravdy. Já už jsem u rybníka. To je ten rybník, víš, já byl na potoce, že jo, že kolem mě teče potok. Tak to je ten rybník, Kuňovický. Už jsem měl žabinec, tam bývala čistší. Takže tady jsme u rybníka, no a to ještě furt není les. To je ještě kus,
ještě chvíli. No já tam jako půl denní vycházku mám. Ale já spíš čekám, že za chvíli potkáš půl zpátky. Pokud ještě pohled snaží, ale máš to vidět. To jsou lavičky. Na hrázi a to. Já jsem zažil jeho kouzlo a krásu 10.6.2013, kdy se protrcha přelil a měl jsem ho v zahradě. Jo, to byla romantika. To byla romantika ve všech dní. A dřív byl ke koupání, když jsme měli cestičky, jo, takhle, vidíš to? Teď měli takhle lidi místa na koupání a takhle mývali, tu vidíš, herle, byli vlezy do zahrad. Už. Kde ty loňské sněhy jsou? No, a musí bych vlastně na, k náhonu, on vlastně pramení v rašelinách a napájí ho nahoře ty. Vidíte, tam byly dva mostecký rybníky, skoro už tři. Takže mostečáky, mostičáky napájí a teda máš vlastně přijezdou cestu. To je vlastně od Špejcharu, když jsi dostal s tím autem. Tak a ještě mi čeká jedna chatková osada a potom až ten les. Jo jo, je to záživný, ty jo. Takže ještě jsem v lese. I když jsme takovým polo, a to ještě není konický les. Zdaleka ne. A já už jsem v lese. Jak to krásně prošlo těma chatama. No a tady už to vidíš. To už je les. Já se ještě musím dostat nahoru. Vnímám to, že ještě na šibeničák. Takže se ještě drapnu do toho šibeničák. A nebo tady na mě počkám dole, ještě ne, uvidím. Je to jako se někam mastek, co už mi začíná bolet. Tak se nechce moc daleko drapat. Ale uvidím, to je podle nálady. Když ten jdu za vlasy, mu zahodím, to je jak jedno. Prostě pomalučku, polehučku, žádný stres. Žádný stres. Jo, to je nádherná, krásná lesa. Mám rád. Máš to na druhou stranu, tak vidíš chatky a tamhle vidíš zhoru Kremelec. Jo. Balada. Slyšíte to? Já u toho kompu taky furt nevysedávám. My jsme se zešílel u toho počítače jenom. To by to... Ne? Jo, ani náhodou. A čím hůř můžu, tím je to pro mě vzácnější být v lese. Jo? Já jsem mám hrozně rád přírodu právě. Hrozně miluju a mám hrozně rád lesy, skály, louky, vody, moře. Ale českému lesu se hned tak nic nevyrovná. Ty ptáčci jde. Je krása. Tak. A mě čeká ještě tamhle šibeničák. No, uvidíme. Já se asi tadyhle mám stanoviště, tak si tadyhle sednu a počkám tady na ně. Nazdar! S těmi přestávkami, jak jsem dělal, že je uchytávám na návratové cestě. Aspoň ten šibeničák nemusím šlapat celý. Fuj, jo, ten šibeničák, to je teda ta malá humule. To je to, co je z té druhé strany, ta hrozná holda. Tak, aspoň že tak. A to, co sadíš ty rybníky dole, to jsou mostičáky. Ty napájí ten rybník, no, u těch Kuňovicích. Tak. Už jede. Teď máš dvě lidi za sebou. Co, ztrácíte? Jedeš moc rychle. Neztrácíš?
No jak utrženej. Já bych to ještě přidal nějaký klestí. Má to na půl, jsem to vysejpá. Jo, opras si to. Pat a mat. Takhle prudký kopeček. Takhle prudký kopeček, jo, to byl. A my jsme ho tahali ve dvou takhle plný. Nechceš to ještě trošku si naložit víc, máš toho málo. Půlky sedneš na to a pojedem. Neříkej dvakrát. No tak mám radost, tak jsem vás chyt akorát se s tou zpátky. To se říká baba s klestím. V tom případě to je dědek s klestím. Já jenom čekám, kdo to chvíli vyklopí. Davíčku, pomalu. On to ještě neví, on chce, když chce dělat ty busky, tady má hezký klesty, víš, ještě by se mohl přiložit něco. Hele, tak, no hezky, ne? Tak, kam jdeš? Kam jdeš? Pošuku. Hej, Davidku, ty ty klesty jsou docela hezký. Počkej, já posluju dubinku nějakou, tak. Mládí silné. Bude to zlomit? Bude. Šlapi šlap. Normální jízda má takovou výšku. No. Tam už jsou dvě a něco. Tak dneska taky budeš fest, ne? To přesně tak. Ty asi... Máš burštíky. Tam se ještě vejde, Šáry. Tam se ještě vejde. Kopečka. To z kopce, to bude to zvládne. Drobeček, kopečka, ale z kopečka. No, tím to... Houbala, no, nebo co to je? To bude hezky. To je lišejník. Malej se roz... Davide! Ještě tam chybí baťoch. Co? Ještě tam chybí ten baťoch dát. Aha. No vidíte, já mám odborný dohled tam s tím. To je jak vlak. Víš? A kde máš označník? A ty dej baťoch jako označku, ať vás jenom nesestřelí. Nemáte ani SPZ-ku. To by viděla Evropská unie, která už určitě říkala, jsme to měli pojištěný. Upadla nám skýtna. Ne, je šikovný. No, já mám odborný dohled. A přes výhybky jezdíme do 15 km v hodině. Na dole chce zde maximálně 10 km hodině. Já nechci můžu pomoct, ale vypadá jak kobras. Jak se to takhle zavltí a vidět kobraz. Davidku, já ti asi budu říkat, kobraz. Rachtá to úplně stejně. Už si to táhne. Těší na bůžka. Má smůlu, ještě má 3 hodiny ani. Teda houfuje s tím, že já lidi řeknu, to už je nadržalost na bůžka. On se tak těší na to bůžka, ale tak nám zdrhne, jo, to tam a bobolka. Mu to jedno, prostě kvaltuje. Myslím, jako, že to urychlí, jo. A? No, upad klasek, jo. Už opravujeme. Tak. No, a zase jdeme zpátky, přátelé. Vidíte, to je půdenní vycházka se mnou. A teď bych mohl říct guten Tag, ich reise auf den Obelsalzberg und aus Austria. Prdlajství, jo. Kuňovice. Pohádka o řepě. Táhli, táhli, ale řepu nevytáhli. Nákup materiálu na
opravu, za 100. No to máš dát ty? No, nejde. Ty koupeš materiál, koukej, nevíš tam je na mě, já ten materiál nekoupoval. To je tvůj materiál. To jsou pořád. A když jsem vám říkal, že ty jste sám renovujou, že tam ručku si tvé. Ty to tady máte, ty tady máte. Ty tady máte, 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 ty tady. Ale bude čekat na to, až hodí jedničku nebo šestku. Ale ty si můžeš dalšího mobilu koupit. No, to skočilo. Takhle to děláš, všichni tak tady proděláme. My, jak to máme říct, my podnikatelé, Fiala nás dusí, že jo, Davide, ekonomika nás dusí. A že si chodí na listan. Co zase na těch financích tak doprčit dělal. Pokuta, neodržení předpisů, 400. Ty vlastně, já nehnoju, hodí od na to, promiň. To je furt nějaký předpisy, ještě všichni jezdí jak prasa, takže to já to platím.